takzvaně Derionskýho Inariuse cítím. Ježiši, tak to je ta čakra, ale hodně černá, hodně černá. To je kurva černá. To je tak černá jako No, Dunaj. jakože není tmavá, jako byla by tak černá jako Airo třeba. Ne, jako Dunaj. Airo, to je zase nějaký jiný zvířátko. Microphone muted. No, ono, já se tady s kolegou zabývám problematikou makro už na takových 25, 23 let. Pane Milesi, makro se dá rozdělit na 5 písmen. Na M, A, K, R, O. Z toho vyplývá, že když chcete vystřelit spoustu čepů, tak maximálně 5, podle toho slova makro. Více vystřelíte. A jelikož vás sleduju, tak vystřílíte 7 čepů. A to je nějaký nadprůměrný makro, který používáte a pak se s tím chlubíte na YouTubeku. To je takzvaný makrovk. Jo, abych obeznámil tuto problematiku, to je z ruštiny jo, je to v tom slyšet ten, jak bych řekl... No ne, pane Marsi, to tak znělo, jak kdybyste měl čuráka v hubě. Nechte mě... Pardon, můžete mluvit. Skončil, pane Volvíku, prosím vás. Prosím tě, pane Milesi, skončili jsme u toho, že vážně, ale vážně... Já vím, kde jsme skončili. Já jsem neskončil, ještě já jsem teprve začal. Já se tam, jestli jsi skončil už ty. Jo, já jsem ještě neskončil, říkám, že jsem právě začal, jako já se velice omlouvám, ale... Chápu. Já za to nemůžu, že je postižený, prostě někdo se tak hod narodí a už to nejde změnit, chápeš? Ale jakoby dalo by se to změnit, já mám dalo by se to změnit, kdyby používali léky, Klavin, nebo Paradontax, ale 4 syny mám, 3 z nich nevím, jak se jmenujou, pak mám 2 dcery, jedna z nich je mrtvá, to byla taková... Uličnice jménem Gertruda, ano, víme. Už jsme o ní slyšeli článek na TNCZ. Nezlobte se, ale... Pane Marsi, já jdu momentálně na Derion. Pane Marsi. Prosím vás, můžete zopakovat vaši větu? Ta věta byla teda definitivní, jakoby... Když prostě něco chceš, něčeho dosáhnout, tak v životě toho nedosáhneš, protože když používáš makro třeba na UD nebo čepy, tak to prostě nejde. Protože... Chápu, co se tím snažíte říct. No, chtěl jsem říct máte prostě, pravdu, musím jenom souhlasit. Že do toho makra na UD se dává i brána. A pak seš normálně neviditelný a nesmrtelný a nemůžu ti to sundat. A sundávají jakože ty takzvaně buffy, nebo jak si jim říká. Je to tak. Jenom bych... Ale jakoby vlastně tu teorii, kterou jsem chtěl říct, je vlastně Jelenovi pivo nelej a... Já s proměnutím bych řekl, že vaše teorie je sračka. No, já bych taky řekl, jako, že to dává takovou sračku, no, ale... Potom je ten svět, to je prostě vohovně. Já si myslím, že tady jsme asi skončili a můžeme jít rozdávat moudra vodům dál. Já si myslím, že jsme ještě neskončili teda. Ale tak nám ještě něco řekněte, pane Marci. Já jsem tam, vaše slova byla opravdu od srdce a bylo vidět, že byly hluboká. Počkej, ještě se potřebuji něco zeptat, pane Marci. Slova byla hluboká, ano, máte slovo. Jelikož máte inženýra, bakaláře a tady to, tak by mě zajímalo, kolik je hodin ve Francii, když připočteme 30 stupňů. Ve Francii jsem byl včera, teď vyřizuju s prezidentem Obamou. Zrovna mi voláte do Bílého domu ve Washingtonu. Ve Francii, ano, pane Marci, koukám, že vy můžete ve Francii dělat... jsem byl včera, to jsem řešil teď takovou záležitost, jedná se to kolem přepočtu asi 200 milionů dolarů. No, to je krásný přepočet, to by bylo MKček docela dost, pane Marci. User joined your channel. No, každopádně mohl byste nám říct tam tu vaší definici, neboli takzvaně frázi, kterou používáte, nebo co jste chtěl říct? No, já si říkám, že já mám takové přísloví, že každý penis není tak malý, jako je velký, a toho se držím. Jo. Já mám třeba svoje přísloví. A to znamená, kam to chceš, tam to dostaneš, protože já mám vlastně tetovací salon a dělám tam různý takzvaně jakoby tetování, že jo, to můžete znát. Ale to tetování je takový jiný než klasický, protože ty lepší tateři používají jehly, ale ty lepší tateři, což jsou nejlepší na světě jako já, používají štětce.
Normálně vezmou kýbl barvy, třeba modrý nebo fialový. A pak, pane Milesi, co myslíte, že se stane? Přesně tak, stane se úplný hovno. Vy jste úplně normálně genius. A nějak tak koukám... Nejste první člověk, co mi to samozřejmě říká. Už mi to řeklo víc lidí, jako třeba... teď si nevzpomínám, bylo jich opravdu hodně. Například třeba Inarius. Inarius to je případ sám o sobě. Momentálně na pokoji 406 v Bohnicích, speciální péče. Opravdu se staráme, co to jde. Jelikož tam je vidět opravdu už ta porucha, jo, že třeba nařízek potřebuje brčko, máme speciální brčka od firmy Brčko Lux. Jo. Lux, to je pěkný, no. No tak... to je známá značka, tu taky používám. On asi se neubránil na nějaký party, dostal asi 4 šoty do držky, takže má držku sešitou a vypadá to... 4 šoty, jako dostal šoty jako... Prostě jeho držka vypadá jak prdel zezadu. Pane Milesi, jsou musíte to důležitě odůvodnit. 4 šoty jako 4 šoty od jointa, nebo 4 šoty jako například backend, nebo 4 šoty jako šoky na reportáži na Nově říkala Borhiová, že dostal jednu backendovku, dostal kopačku, jo, takže to jsou 2 šoty, ale pak to tam někdo podabloval, nebo co? Jo, takzvaně double shot. Double shot je vlastně definice pro dvojitý, nevím, prostě pro dvojitý křik. Ale máte pravdu, je to vidět, že v tomhletom se vyznáte, no. Já prostě vypni to natáčení. Proč vás to... Já byl asi na 20 konferencích už. Já prostě... Já byl na 20, nechte mě domluvit. Já byl asi na 20... Promiňte, pane Milesi, omlouvám se, už se to nestane. Tak držte už hubu. Já byl asi na... Promiňte, tady mi vlítla muška do ucha. Já myslel, že mluvil váš otec zrovna. Můj otec je starý muž, jo. No, to je překvapivý, když se tomu říká otec. Z něj není hodno si dělat prdel, jo. Jinak mě zajímalo, proč vás znepokojuje vlastně natáčení, když já už byl asi na 50 000 konferencích, jak s ministrem financí Ameriky, jak s ministrem propagačních věcí Číny, se všema žluťákama, všude jsem byl. To je vlastně protože na TSku nás je momentálně 1, 2, Prosím vás, 3. vyjadřujte se profesionálně, ne na TSku. Tak na TeamSpeaku 3 je nás momentálně plus minus 60. Ale jelikož to pan Mrvest... Vás můžete to konkretizovat, jak to myslíte? Je to tak, že prostě natáčet se může až od 20 lidí v roomce a vejš. Když jich je tam míň, tak to nemá smysl, protože půlka lidí vám z toho neuvěří, půlka lidí řekne, že je to fake. Vzdělaný muž, třetí půlka řekne, vole, že mi nebude skákat do řeči, drž hubu, když mluvím. Ty prostě nepoznáš rozdíl nikdy mezi nebem a zemí, když ty prostě patříš do pekla. Ty máš v sobě prostě toho takzvaně Inariuse nebo Satana. Jestli chceš vyhnat ďábla ze srdce, tak se sejdeme. Já cítím, že v tobě ten démon je. Já cítím, že v tobě je spíš Satan. A ty ho prostě potřebuješ vyndat ze sebe, ze svý duše. Já cítím teď tebe. Prostě momentálně, co bych vám poradil, je technika Tigra. A to je, že si vlezete na záchod, tam si sednete na mísu a budete číst noviny. Tato technika se mi osvědčila momentálně, já se nepyšním tím, nebo spíš já se nestydím pyšnit tím, že používám mobilní a i kdyby lepší technologie. Takže já si nečtu už noviny, ty už šly, si myslím dávno s dobou, já si tam čtu Walkmana a to je docela novinka v tomhle To je docela novinka v tomhle světě, Walkman. Pak máme ještě další a tomu se říká Jabloň. Tam můžeme vlastně číst o zahraničí, jak co pěstovat a kolik z toho vytěžíte. Neříkejte mi nic o zahradnictví, nebo mě rozbrečíte.
jelikož... Já vím, tam ta událost, co se stala s tím, s Vestem, vím. Ne, Vestem ne. S Mecíčkem, ne. Můj dědeček, chudák, teď už vzpomínám na něj v dobrém, jmenoval se Přemek Podlaha. Měl rád květiny. Chápu. Pampelišku, víte. No fakt se mi o tom těžko mluví, fakt jste musel začít. Musel, no, protože prostě pampeliška, to o tom se mluví těžce, no. Ale on nepiznoval jenom pampelišky, to byla třeba sedmikráska, narcis, krokus. Ty vole, tak to byl magor, vole. Jako oni mu to říkali, no, v tom důchoďáku, když tam žral řízek jako kaši, no. No, to je prostě v prdeli ten svět. Oni mu to dávali do polívky, protože on už tenhle svět je ztracený, co dělají ty baterky v tom stroji taky neměl na furt, že jo? Neměl, měl to jenom vždycky na 3 hodiny. Prostě ten život je strašně nefér. V tomhle světě jsou samý tam už nejde o satani. to, jestli je ten život fér nebo nefér, prostě dědek byl debil, že jo? Debil nebo nebyl? No byl debil. Jo, takže se tady Prostě neměl. dědek už jsem rád, vole, že jsem ho nahulil do prdele a už taky, že někde už leží, že jo? Pane Marsi, s vás musíme prostě Už jsem ho měl vyklátit celý z toho zuby. satana. Máme takovou další techniku. Já se moc omlouvám, ale... Máme další techniku a tomu... On fakt měl rád ty květiny. Počkejte, Fakt je měl rád. tomu se říká technika provedená černochem. To znamená, že vás přivážeme ke stolu a k vám přijede černoch, který má kládu 0,5 metru velkou a prostě vám toho satana vyndá z hlavy, už budete myslet na dobrý věci.